I když jaro je ještě daleko, pracovníci lesů hlavního města Prahy už čistí koryta vodních toků v metropoli. Naši pracovníci v současné době zajišťují sečení koryta vodního toku, provádějí výřezy naletových dřevin z dlažby koryta a samozřejmě v neposlední řadě probíhá sběr odpadků. Právě odpadků pracovníci lesů hlavního města Prahy v loňském roce z koryt pražských vodních toků nazbírali na 80 tun. Nejčastěji to byly plasty. Práce probíhají celoročně na celém území Prahy. Naše výhoda je, že máme, co se týká vodního hospodářství, rozdělenou oblast Prahu na 4 oblasti. Takže v současné době nás můžete vidět v Radotíně, naše pracovníky v Radotíně, na Skalním potoce, na Zátiském potoce, v Hodkovičkách a samozřejmě na různých úcesích Botiče a v neposlední řadě určitě na rybníku Šeberák. Už brzy se začne čistit i na Rokytce. Práce probíhají v souladu s vodním zákonem, tak aby byla zajištěna průtočnost koryt vodních toků. Aby nedocházelo v připomínkových situacích nějakým záterasům a potom rozlití vody do urbanizovaného území, do zástavby. Úklid vodních koryt se provádí celkem pravidelně. Výseky, výřezy, kácení děláme s ohledem na vegetační období, čili v případě kácení máme možnost kácet do konce března. V rámci péče o břehové porosty dochází i k odstraňování nezdravých stromů a provádí se i výsadba nových. Lukáš Kubát, Televize Praha.